Další z velkých příběhů rozehrává na úvod podzimní části letošní sezóny Příbramské divadlo Antonína Dvořáka. Příběh velké lásky, neutuchající touhy a iluzí o americkém snu, který se tak tvrdě podepsal na osudech celé jedné generace. A ten mladík se jmenoval J. Gatsby. Velký Gatsby je příběh o veliké lásce, ale láska je degradována pouze na materiální bohatství. To znamená, že kdo je bohatý, tak si taky může dovolit lásku a kupovat si lásku jako takovou. A velký Gatsby je velký proto, že bohatství, kterým se obklopí a který získá během několika let, se shromáždí proto, aby získal lásku své Daisy. Divadelní adaptace slavného románu Francise Scotta Fitzgeralda zavádí diváky do New Yorku 20. let minulého století. Do světa zbohatlíků, kteří se uprostřed nekonečných večírků a radovánek opájejí svými penězi, auty a bez ohledu na prohibici i nevysychajícím proudem whisky. Do doby, která díky své bezstarostnosti, volné morálce a jazzu vešla do dějin jako velký americký mejdan. Ale také do prostředí, které z mnohých srdcí vytěsnilo city a nahradilo je jen přetvářkou, okrytectvím a cinkáním dolarů. Zlatá kléc, no, jakože hraje mi štěstí, takhle vypadá štěstí, takhle nám někdo řekl, že má vypadat štěstí, takže my jsme vlastně šťastní, ale stačí malej zlom, stačí malá chvilka, až najednou člověk zjistí, že to štěstí je jinde. J. Gatsby se topí v penězích. Je to známý pořadatel opulentních večírků a přesto nešťastný smolař. Jen pro svou ztracenou lásku vystavěl velkolepý dům. Zve milionáře, herce, producenty, ale zatímco se jeho hosté skvěle baví, on spíš sleduje protější břeh, kde žije jeho Daisy a v skrytu doufá, že i ona jednou přijde. J. Gatsby si změnil jméno a vyrobil si projekt J. Gatsby, jakože bude pracovat na sobě, aby zbohatnul, a jenom z toho důvodu, že mu nejde o peníze, ale jenom z toho důvodu, aby se dostal ke své lásce. On dělá okázalý večírky, ale sám se jich skoro neúčastní, protože to dělá jenom proto, aby se přiblížil té Daisy. Ale miluje Daisy Gatsbyho? Teď ano. Ona hodně často používá slovo teď. Teď ano. Za chvilku těžko říct. Přestože se román i všechna jeho zpracování jmenují podle J. Gatsbyho, celý příběh de facto vypráví jeho velký obdivovatel. Dovolte, abych vás seznámil. J. Gatsby, Nickerway, J. Gatsby. Čirou náhodou se dostává do bytu takové chajdy, která je hned vedle J. Gatsbyho, o kterým se dozvídá, dozvídá se o něm zvláštní věci a ta postava ho začne nějakým způsobem fascinovat. A posléze podle mýho si teprve uvědomí, že možná tohle by mohl být ten velký americký sen, který si bude chtít jednou splnit. Nevěřím mu ani slovo, ale mám ho rád. Právě pod Nickovým pohledem se konfrontuje původně čistá Gatsbyho duše se ztrátou iluzí z velkého amerického snu. Ona k tomu patří taky přetvářka. Pak lidi spolu nedokážou žít, nedokážou vlastně žít ten život naplno a je lepší, jak říká Daisy, když se jí narodí dcera, aby byla hloupá, blbá husa, protože to je pro tento svět úplně to nejlepší. Jestliže začne přemýšlet, jestliže se oddá jenom svému citu a ne rozumu, tak ta společnost ji zadupe.